V dobách dávno minulých zrodila se legenda o dračím bojovníkovi, který neznal slitování. Vše začalo po tom, co mu vyvraždili všechny, co měl rád. Stál v Jarlsholmu bičován a útesů ledovými větry. Byl to konec světa a nevěděl, co dál. Při vzpomínce, co vše ztratil a o co přišel, chtěl se vším skončit a skočit do ledového moře. Náhle se v jeho nitru, co si změnil, začala ho spalovat nenávist a hněv, která rvala jeho nitro na půlky a zdála se být nekonečná. Seznámil se v Jarlsholmu s krásnou soňou, která ho vycvičila v boji s obouruční zbraní. A v boji jeden proti jednomu dračí bojovník neměl sobě rovného. Po zkušenostech z boje proti jeden proti jednomu se rozhodl, že bude vyhledávat celé skupiny bojovníků. A za své úspěchy získal titul durýského rytíře a místo u královského dvoru. Pro krále a pod dohledem paromechaniku se zničil nejednu pevnost. Ani 6 protihráčů ho nedokázalo zastavit, natož jejich obrané věže. Jeho arénou vypracované a jizvami pokryté tělo se zdálo být jako nezastavitelná masa. Jenže v okolí již nebyla žádná pevnost, která by mu odolála. Proto odjel na ostrov Elenidos, kde se nechal najmout jako gladiátor a čelil kvantu hrdlořezů, kteří toužili po jeho hlavě. Toto vše ustal a díky tomu je oprávně nosit na své hlavě korunu triumfu, ale i přesto v jeho očích je vidět prázdnota. Jméno tohoto starověkého bojovníka je Shadow a právě přichází. Tak, jsem zpátky. Tak, každopádně, už jsem získal odměnu, kterou byla tato část zbroje, třetí díl. S tím, že teda, jak vidíte, nazbíral jsem 1500 skoro stínů, a to jsem podnikl 9 cest do té první mapy. 9 cest do té první mapy. Přitom jsem dokázal pozbírat, nebo respektive za ten začátek mám 6 těch normálních stínových portálů, pak jeden silný, což bylo jako odměna. Mám 5 klíčů k amforám. Takže, a jeden fragment teda. Tak, já myslím, že můžeme jít se pojat do té Sargonové pevnosti. Jo. Tak jdem na to. Každopádně ty klíče kamforám jsem si nechal, šli dostat teda za ty světelné esence a některé byla teda i za odměnu. A ty nevím, jestli tady jsou taky prasátka. Každopádně koukal jsem, že ty prasátka, 2 jsem dokonce našel na té mapě, jak jsem byl předešle, ale koukal jsem, že taky jsou na tom, už na Wiki byly. Je celkem zajímavé, že to tam dali předem, ukaž se, co tady je. Také bahno 40. No, zatím se mi zdá, že to jde hezky, tyjo, jako v té předešlé mapě. Každopádně tady budu otvírat ty amfory. Já nevím, co tam jsou ještě ty otazníky. Zajímalo. Čemu to je dobré teda? Vidíte, i bez esence to jde prostě vidět tady. Vydržte chvíličku. Tak, jsem zpátky, musel jsem odepsat a radši jsem to stopl, protože vím, jak to tady funguje, ještě by se mi to zase vyplo. Ale, jak říkám, vidíte, úplná celkem pohodička. Stíny taky padají, jo, tady mám taky úkol zabít nějaké ty lulány. Ale taky padají pojedeme, tak to je úplně osm, ty. A esence, je třeba, není třeba. A schovám si na příště.
Tak, opět můžeme pokračovat. Tak, každopádně to tu projdem a pak se kouknu teda na internet, na chvíličku to stopnu. O, co to tu je za toho? Chtěl jsem... Dobrá, tak to si necháme na potom. Tak, zase to naagrujem všechno, co jde. Zase nepřefejlil jak v tom minulém dílu, kdy mě jednou dokázali zabít. To bylo velmi nemilé. Ale to byla to ne. Tak už se těším na ty amfory. Ale nevím, kde tady vůbec co, jestli to jsou ty otazníčky nebo co to je. Co to tu jde po mě? Kostlivý obyvatel, jo. Ne, furt mi někdo bude spamovat. Co to tady je? Esence? OK. No nevím. Co to je, to byly muchy? Ne, to jsem mi zdál, tu mám haldy z té hry. Je ty bláta, to je tež... To byl čerdůžen, to bláto tady. Protože než to dojde, ty jo. Jsem prostě mohl udělat zastavu, že jo, a nemusel jsem se s ním odštvat. Tohle mi trošku připomíná tu... Tohle mi trošku připomíná... Připomíná to... Nemyslíš chce jít k nám, no tak ho zkusíme pustit, no ale jestli nám to tady bude blbě s ním. Tebe ne. Jestli nám to sem půjde blbě, tak uvidíte, jo. A teda, jestli nám to půjde blbě. Tak, chtěl jsem si to udělat sice sám, no ale tak... Nemesis si je dobrý hráč. Sice ty zdroje budou na 42, tak nevím, jestli mám být z toho teda nějak potěšen. Portál si neminul... Jo, on je tam, ty vole! No pardon, co tam dělá? No nevím, ale tak to byla to potřebu tady zabít, no na to si vemu radši esenci, protože už je to 42. To je zatím normální blato. No, tak tohle... Tohle bude oříšek, ale potřebuji se zbavit toho... Polo. Tak tady se s ním budu trošku další dobu štvát. Nebo to necháme na potom. Potřebuji to bahno tady pomoct, no nic, no tak bahno asi kašlu. Co s tím bahnem se? Kru. To mám ještě nějakou travu.
Tak to bude teďkom trvat hodně dlouho, tyjo. No, značen teda to nejsem. Jenom bláto tady budu killovat milion let, tyjo. No a už jsem ale na marách, ty. A seku už online. Co to dává takové pecký přes tu dračí kůži, jo? To to mi neříkej. Škoda ten nemesí, doufám, že mi to tam nekosí, protože pak mi se to despawne ty stíny. Za 3000 dostal. O, co to bylo? O, tak s tím jsem trošku nepočítal. Dostali mě trošku kluci. Dostali. Nechal jsem se nachytat. Ty, jak se rozkočili, ty. Si říkám, proč nám tak blízko. Tak, pozdírám všechen bordel, co tam padl. O 20 stínů za to blatí vaka. Prsten titána, jo. Au, au, au. Co máš ty? Dobré, jdem dál. No, tahle mapa bude trošku déle teďkom trvat s tím zatím. S Nemesisem. A dokud tady neumřu, tak mi to jedno. Esenci si už můžu schovat. Na nějakou důležitou práci. U člověče možná ani ne, protože jak se koukám na tu... O, co to... Jo, to byly jenom dvě, jo. Když je tady jsem nebyl, tak bude taky určitě něco, co? Special. Oh, amfora. Šep. Tak zkusím si první otevřít. Tak, 3, 2, 1. O, drakený stín a... Helma. Tak, helma jedu. Tak, helma je doma. Co tady bude tu ještě něco? Je tady už nic není. Acha, blaťaci. Dvakrát stín. Mocná esence, tady pozbíráme nějaký bordílek. Počkat, tady je něco napravo, ne? Tady jsem byl, nebo nebyl? Co to tady je? Tady nic není. Tady nic není. Ale tady něco je, nějaký barabur. Oh, zase léčka. To jsou trapy.
Ty jdeme si s tou sebou tu popelnicu, co je na rychlost. Co to je, ty jo, to je... Skamenil mě. Co to je? To je nesmrtelné, ne? Počkej, jak to jde zabít? Co mám udělat pro to, aby umřel? No, hurá. Hurá ho. Kde jsou ještě tady amfory? Tak, tady je nějaká planina. Jo, každopádně monstrum, stopy. Ten mi říkal, že mám nějaké ty vajce sbírat. Kde to mám sbírat? Ten dragon, že jo. Zatím nikde nic. Zatím nikde nic nevidím, člověče. To nevím, jestli to taky dobře prská, no. Tak jo, jsem zvědavý, jestli tohle bude delší videjko než to, než ta první mapa, nebo kratší. Každopádně tady, jak jste si všimli, upadají i ty mohutné esence. Beru všechno, bo předmětu je pomálu. Dobrá, tak každopádně máme helmu k tomu, tak to je super. Teď ještě ty ramena, no, ty se při... blbě schánějí. To jo, vypadá jak švestky. Zeníte. Tady kdysi teda vím, že bývalo nějaké to. A je tu prasátko, na stejném místě. A hned 10, to je super. Tak jedno prasátko jsem už objevil. Jsem pobral. Co to tady padlo? Stín další. 1500 stínů máme. Co je Nemesis? Proč stojíš? Je tu prasátko nebo co? Co je hej? Jo, co? Jo, to bylo nějaké bugly. Mě to tam nechtěl pustit. Rytíře vyvolat? Já ještě nevím ani, kde se juhlává. Ale chci si ho každopádně vyvolat, na to se těším taky. A pana rytíře. A já jen tak neumřu. Možná. A hlavně počkej, když nemám ty vajíce na to, nebo co to tam říkal ten draga, ne? Tak 150 zrůd máme tady zabitých. No. Ještě něco tady padlo? Nic. Nothing special. Tak jo, tam už vidím první otazníček, konečně se k němu blížím. Amfora to teda nebyla, protože amfora, jak jsem koukal, tak tu ani zobrazená nebyla na té mapě. Jsem zvědavý, jestli mi bude těch 5 klíčů stačit. Tu někde prasátko? Prasátko! Počkej, co je tohle? Nej tu něco? Počkej, Nemesis, kurva, blokuješ mě.
Jo, nebude někde tady dole prasátko nebo něco? Nevím. Počkej, co to tady je teda? Pavoučí vajíčko. Kliknutím spotřebuj světelné esence a získej temné esence a tak dále. Oh, září to hezky. Co je tohle? Portál černého rytíře. Vývoj černého rytíře pomocí černého rytířského rohu. Ale rohu ještě nemáme, ne? Jo, tady je ta helma, super. Ty, já tu mám bordel v tom zas. Temné esenciální jádlo, aha. Aha! Tohle po mě chtěl dragan. Co to tam jde? Bacha, ten vypadá denču. Nevím, jestli zumřel. Nemesis! Jak mi to mohl udělat? Bacha, to bude asi nějaký destruktor. Takže to bacha na ty ohnívky. Takže úplně mi napadá, že jsem si mohl nabít. Hořím! Zavolejte hasiče! Ha, to jsem tě vypárkoval, co? Ale radši ti dám čelo zas. Ubírá celkem... Strážce Prahu! Zaplatíš svým životem. Strážce Prahu mi dal trošku bomby, no. V tom případě... Pro tyto případy tady mám... Zatím... tuhle tu esenci. Každopádně, já si to na chvilku asi... Nebo nestopnu, počkat. Mně uteče ten zase. Tak, moje druhá smrt na tomto eventě. A to jenom díky tomu, že byl 42, protože kdyby byl 40... 40, tak bych ho klidně dal. Že mám vymluvu. To je štreka, tyjo. Doufám, že jsi ho nezabil, tý Nemesisu. Protože já jsem ho chtěl taky pokořit. No, asi zabil. Nebo ne? Může si pošetřil vortex, abych mu pak dal čelíčko. Tu bojuje s ním? Jo, takže... ty to zabil už skoro! To je unfair, ty jo. Tak to jsem nečekal. Dámy a pánové, to jsem nečekal. A on mi nic neřekl. A já 4 litry HP dole. Jak nic. Tak super, počkej, nešlo to tam přeskočit? Asi ne. Zase celou cestu absolvovat znova. Acha. Předběhl. Okej. Okay. Se jim moc nepáčilo, jestli tady bude víc takových draků, tak to mám radost. Počkat, vlastně mi to asi pozbírám, že jo? Ale 50 skinů bylo za to srabáčka. Tak, co teď? Tady zabít nějaké nevolníky. Lučišníci, ty já nemám rád. Kde? Tady jsou. Oh.
Co to tady pískal, kdo to tady pískal? Kde je Nemesis? Tam si hraje. Kryju ti chrbát, Nemesis. Tak ještě něco někde? Tak dvakrát stíny. A amulet. Tak, teďko můžeme jít doleva nebo doprava. Já bych šel doprava, ne? Počkat. Já jsem chtěl nějaké ty amfory otvírat, jak to, že tu žádná není, ksa? Sakryš. Tyjo, tady ty zrůdy jsou jakési silné. Hlavně nemůžem se divit, protože tam střílejí ti skeletoni. Tak, co teď? Dolů, nahoru, kurima, co je tady? Tady není nic, OK. Tady jsou nějaké zrudičky, ale moc jich není. Tak jo, jdeme dál. Tak bude určitě nějaký boss a to úplně cítím v kostech. Ty Nemesis, kdybys mi tu hodil vortex, tak bych možná udělal lépe. To je mi jasné, že ho asi nemáš, ale i tak. No. Oh. Trošku dýmu jsem tady dostal. Je, tyjo, ale dostal jsem hodně i té esence, super. Tyjo, já tam nahoru nejdu, protože tam už nám je vyskočit zase nějaký boss. Čekuji, to pozbírám tady všechno. No, už to tam je, bacha, něco tam je. Nějaký velký nefertitek. A jde po mně, a jde po mně! A to jsou blesky jak prase. Jsou blesky jak za jarní bouřky. Nemesis, proč? Proč jsi mě opustil? O, za 1600 jsem to dostal. Ty kostičky mě tady trošku... přímě... jebou. Že se mi akorát plantají do cesty. Ten cíčák má hodně nebezpečné ty blesky. Hodil by se mi tady vortex. Až kolik mají tyhle. Se nějak rozjel kámo, ne? Tyjo, i přes tu kůži mi ubral tolik. Hustě. Acha, Nemesis. No, teď. Ještě. Teď. To je...
Ne, to tady přeskočí asi něco. Tyjo, zatím jsem tady objevil jenom jednu amforu. Což mi štve trošku. A zás takovou cestu, to už je po třetí, tyjo. Fakt, jo. Na první mapě tu jsem jel, tu první mapu jsem jel. Že jo, 9krát nebo 8krát. A zemřel jsem tam jenom jednou, a to poprvé, a tady už po třetí. A to jenom díky tomu, že podle mě tady jedu, hraju se v grupě se 42. A tak kdo ví, zas. No, skuč tam, ty. A naspoň mám tu hlavu, no. Teď ještě ty ramena, kdyby stoupil, nebo? Nebylo by vůbec špatné. Jo, pak si musím ty vajíčka kouknout. Ty. Aha. Tak jo, tam si vezmeme další ty vajíca na toho dragana. No, ty esence, nebo co to je za blbost. Jsme skoro tam. Tyjo, to je doba, to je taková doba, že by se to mohlo jít za tu dobu despawnout. Tak, další vajíčo. Vajíce. Co je zas tady, tyjo. Tam bude zase nějaký boss určitě, já už to vidím, tyjo. Čtvercová místnost. To nikdy nevěst nic dobrého. To se mi nějaký zdechlý pes tady lítá. Dobré, zatím žádný boss se neukázal. No super, aspoň 14 mincí se mi určitě vrátil. Ty skeletoni mi už tady... O, tady už je. To jsi nechtěl. To jsi nechtěl, to mě mrzí. Je, ona jde po mně. Portuje se dokonce. Jo. To ona je snad nesmrtelná, ne? Ta pízda. No teď asi tam těžko něco udělám. To je dědně. Ty zmetky tady nesnáším. Three Nemesis. To chce Vortex. Počkej, já tady zabiju ty debilní skeletony, bo mi fakt štvou. Dělá jenom problémy. Tak, Vortex tam je. Jo, trefil jsem ji dokonce. Šup. Tak je dole. Teď ani nevím, kolik jsem za ní dostal. Za tu čůzu. 50, já jsem dostal 50 za toho draka. Tady je to celkem hardcore. Tak vezmu další jádro. Husté. Husté, ale kde jsou ty kar... chudáci. Kde jsou ty amfory, čověče? Jo, vlastně, myslím, že tady bude jedna a tady bude druhá. Co si takhle pamatuju. Tak bude tu nebo ne? O, co to tam je? Tam je nějaký
Jaký dělostřelec? No dobré, ten naštěstí nebyl takový hardcore. Tak co padne teď? Turut! Kavové zrnko, drakeny a... A stíny. Nothing special. Zástavu, zástavu! Tady letí ořech, tady taky, to už jsou dva. Tak, mám teda... Další stín. Mám teda... Ne, mám ještě... Dva klíče? Dva, myslím. A furt mi nepadl opasek a ty zbylé věci, což mi celkem štve. Umři! To tady je jak much. Co ještě tu je? Jo, tady. Tak jdem se kouknout do další. Tu. Ty, proč mi stoupala kávové zrno, k čemu mi to je? A jeden draken. Dva drakeny jsem dostal, super, z těch posraných těch. No nic, ještě se jdem kouknout dolů, ne asi. Jo. Kolik mám ještě ten, těch klíčů? Můžu jenom dva. No jsem slyšel, že u těch starších eventů to padalo z těch zrůd normálně, ale nevím jak teda u tohle no. Je, tady další. Co to tady je? Tady už není nic, OK. Co budeme sít, co budeme dělat? Počuj, no slyším. Musím ještě tuhle. Je, zase helma. Už mám dvakrát. Kde to je? Jo. Tak, já se s váma teda rozloučím, jak vidíte, teď jsme tady proto prohmátli a pak se uvidíme teda u Sargona. Zatím, ahoj!